Já bych chtěl, aby každý člověk si uvědomil to, že mnoho lidí, hlavně má předsevzetí na nový rok, řeknou si, teď to nebudu jít, budu jít zdravě, budu sportovat. Měsíc to dělají a zjistí. Já jsem maximálně unavený, není mi vůbec lépe, furt mi palí žáha, pořád je mi stejně. Vykašlu se nám to a letí se zpátky do dneska životní styl. Ne, vždycky to je strašně pomalý proces. Jestli jsem 40 nebo 50 let likvidoval tělo, co jsem dělal, tak já musím být trpělivý a musím vydržet měsíce, ale už po těch několika měsících já vidím zlepšení. Já nevidím to, že mi je 20, ale vidím, že mi je lépe. A toto, když vidím, už to je klesalo dolů, že to stoupá nahoru, tak většinou lidí už namotivuje a potom pokračují dál. Opravdu vydržet. No, já tady uvedu Marka, protože on je poprvé na našem semináři přednáší. Já jsem ho před rokem znal v uvozovkách z mého pohledu, já jsem mu říkal bankéř, a když jsem se s ním sešel, tak on byl první člověk, na kterém jsme dělali test na omega 3. A on do toho šel, přestože potravinové doplňky a tady ty věci neřeší a doktory taky moc ne. A já, když jsme udělali druhý test po 4 měsících, kdy tam bylo rapidní zlepšení, i ty jeho projevy byly lepší, tak jsem se ho ptal, proč do toho šel. A on mi říká, víš, já jsem na ty prachy, to víš, jo? A já jsem se díval na tu firmu Zinzino a oni jsou obchodovaní na Nasdaqu úplně stejně jako Apple, Microsoft, Tesla. Díval jsem se na to, jak hospodaří, mimochodem, hodnota jejich akcí porostla za poslední 4 měsíce na dvojnásobek, zrovna včera jsem se díval, neuvěřitelné. A říká, takže jsem viděl, že ta firma funguje. A zajímalo mě, jak je možné, že tak navyšují obraty. Tak jsem se díval na ty produkty a to je zrovna to, co jste na mě testovali. A říkám, ale nejvíc mě fascinovalo, že oni nabídli anonymní test, dělaný nezávislou laboratoří, který potvrdil, že ten produkt funguje i po 4 měsících. Jo? A říkám, takovou odvahu jsem u nikoho neviděl, že by svému produktu věřil natolik, že u nezávislé laboratoře nabídne ověření, že skutečně to funguje. Všechny ty ostatní firmy, které vám nabízejí, a včera jsem zrovna se díval na D-test, který hodnotil omega 3, je to úžasné, oni tam vyhodnocují, kolik miligramů čeho tam v této polce je a co je tam ještě přidané, ale nikdo nehodnotí, jestli to funguje. A můj taťka kdysi, když otevřel skříně a měl jsem tam věci, které takhle vypadly, říká, mě nezajímá, jak to dokáže, že to bude v komínku uložené, jestli budeš mít kouzelnou hůlku, ale až to otevřu příště, tak to bude složené. A nás taky v podstatě nezajímá, jestli jsou tam polyfenoly nebo střelný prach, nás zajímá ten výsledek toho druhého testu, jak ta buněčná membrana je poskládána. A toto je jedna z mála firm na světě, která to umí. Takže předávám slovo Markovi, který vám k tomu řekne více. Tak pěkné odpoledne, nebo dopoledne, pardon, ještě není poledne, ale je dopoledne, dámy a pánové. Jsme rádi, že jste v tak hojném počtu zavítali na tak krásnou konferenci, že určitě by se dali v tomto počasí dělat jiné věci. Pojďme v kostce se podívat, mám nějakých 40 minut, tak co nám omega 3 přinášejí? Pojďme se podívat pravdě do očí. Já možná ještě na začátek udělám takovou malou rozcvičku. Omega 3, to už jste asi slyšeli všichni. Kdo si myslíte tady v sále, že nám omega 3 pomáhají? Zvedněte ruku. Super. Kdo je opačného názoru? Ta většina, nebo ten zbytek se zdržel hlasování. No? Dobře, tak. Pojďme na to. Když půjdete na internet, určitě najdete jak pozitivní, tak i negativní články. Jeden z článků, není to tak dávno, který vyšel, kolegové mi ho posílají, co jim povykládá o nějakých možnostech vlivu omega 3 na jejich zdraví a říkali, no ale ono to způsobuje rakovinu prostaty. A když půjdete do hloubky, jo, takže zjistíte opravdu, není to dobré, jo, těm lidem je hůř, můžou mít tu rakovinu a tak dále. Samozřejmě to, co je klíčové, je podívat se na to, co se v tom článku píše a jestli ty výzkumy probíhaly v pořádku. Tam už se nikde nedočtete, s jakým množstvím lidí to brali a hlavně to podstatné, nejsou tam žádné empirické měření. To, co říkala Láďa, my máme čtyřichům stejné školy, já jsem tady studoval přes kopec v Rožnově pohradoště mikroelektroniku a mám rád, když se ty věci dají prokázat a změřit. To vám dokáž, ale prokáž. No, takže je opravdu tomu tak, že ty omega 3 nefungují? No, není tomu tak. No, nedávno vyšel krásný článek. Jo. Já, je tady prosím vás někdo lékař, kromě tady pana Krlečka. Jsou tady ještě na sále nějací lékaři? 1, 2? Super. 3, 4, perfektní.
Protinárodový efekt rybího oleje, mýtus nebo realita. Jo, já vám ukážu článek, který vlastně byl publikován před 4 lety, v lednu 2016, na klinice otorinolaryngologie a chirurgie hlavy a krku Lékařské fakulty Masarykovy univerzity a fakulty nemocnice Luz Svatý Anny v Brně. Takže opravdu omega trojky pomáhají nebo zlepšují benefity i při protizánětlivých efektech a hlavně u onkologických pacientů, to znamená ti, kteří už mají nějakým způsobem rakovinu nebo nějaký problém. To, co je ale nejhorší, a já vám ty informace budu v různých článcích, v různých odkazech opakovat neustále, je to, co už tady padlo, základ naší stravy. Jo, to znamená, západní styl stravy obsahuje nadbytek omega 6. Jo, to znamená, máme tady dvě kyseliny, které, nebo tuky, které tělo není schopno si vytvořit samo, my je přijímáme z jídla, ale za ty poslední roky obrovským způsobem vzrostl příjem omega 6 a chronicky máme nedostatek omega 3. A to jsou ty problémy, které nám způsobují záněty. To znamená, tady když to vidíme na takové, když to řeknu, pomyslné váze, tak co je problém, co před 30, 40, 50 lety nebylo, tak je kukuřičný olej, slunečnicový olej, sojový olej. To se kdysi vůbec, ale vůbec nekonzumovalo. My jsme doma byli zvyklí na maslo, ještě kdysi, když babička měla krávu, tak jsme měli krávské maslo, ale samozřejmě potom normálně klasický olej, ale olivový, no, který si dal už v té době sena. Samozřejmě to, co čeho je málo, tak je příjem prostě rybích tuků. Kdo z vás si pamatuje ještě, kdo dostával ve škole nebo ve školce rybí tuk? No. Bylo to pěkně hnusné, co? No, když se bavím s lidma, tak jenom jeden mi říkal, že si bral dávku a jí za spolužáka, protože mu to chutnalo. Ale to je prostě, jak se říká, výjimka potvrzuje pravidlo. Ale tady zase, když se podíváte, stačí, když si jenom zapamatujete ten článek, nebo si ho fotíte, doporučuji si ho přečíst. Klinické výzkumy se teprve vyvíjí, jo? Protože opravdu, jak tady bylo už řečeno, ty technologie, ta věda je strašně daleko, ale tady vliv těch omega 3, protože ta strava, jak je průmyslově zpracovaná, tak když si se to neřešilo, když si tam nebyla ta potřeba, že krávy, jak se pásly na loukách, tak žrali hodně těžko a to byla třeba bohatá na omega 3. Máme další prostě jídla nebo potraviny, které jsou bohaté na omega 3 a nebyl důvod to řešit. Ale ten důvod dneska nastává, protože obrovským, ale obrovským způsobem se změnily stravovací návyky. Já si k tomu ještě budu samozřejmě vracet. Jo, to znamená, je nutno rozlišovat ve zdroji těch omega 3, to znamená, z jakých ryb jsou, jestli jsou to z divoké ryby, ano, to jsou někde pěstované v sádkách. Nevím, kdo jste zaznamenal, je to tak půl roku zpátky, šel krásný článek, jak pěstují v Norsku lososy. Jo, věřím, že každý jeden z vás, kdo jí lososa norského, už by v životě si ho nedal do pusy, po tom, co by si přečel ten článek. Je to možná horší než ty Babišovy kuřata. Ještě jeden lepší článek, právě to jsem i mířil na lékaře, je tam, je to teďka z podzimu, jo, z podzimu 2018, takže ne, rok a půl starý článek, doktor, šéf chirurgie, který pracoval vlastně na klinice, napsal jednu krásnou věc, jo. Jako lékařů s mou praxí, vědomostmi a autoritou často narostl do takových rozměrů, že nám brání připustit, že se mylíme. Já můžu říct ze své praxe, když se bavíme s lidma, tak s normálníma lidma je to v pohodě, ale když se bavíte s lékaři, tak oni nechcou připustit, že existuje něco jiného, že existuje alternativa. Já co můžu tady pochválit Radana, že ten má prostě jiný přístup, má otevřenou hlavu a ví, co je pro vás, to znamená pro jeho pacienty nebo klienty dobré. To znamená, aby vám pomohl v tom rozvoji zdraví. Dlouhé léta jsem pracoval s dalšími prominentními lékaři, to jsme označovali za vytváření názoru. No, jedinou přijatelnou léčbou bylo předepisování léků. Já si pamatuju, je to zpátky 2007 rok, když jsem potřeboval udělat si vyšší životní pojistku na 3 miliony korun, tam už bylo potřeba lékařské vyšetření. V té době, když jsem přišel, přišly lékařské testy, poslal jsem to na pojišťovnu, pojišťovna mě odmítla pojistit, že můj cholesterol byl vyšší. Když jsem přišel domů, taťka mi říkal, no to běž doktorovi, on ti napíše prášky.
říkám, tak nejsem ještě tak na tom špatně, abych nutně potřeboval prášky. Já jsem takový člověk, že pokud nemusí, tak radši trpím něco bolestma, ale ty prášky do sebe nedám. Samozřejmě objevil jsem knížku, jim, tedy hubnu a natrvalo, a v průběhu asi 3-4 měsíců jsem zhodil 10 kg. To znamená, tu váhu jsem udržel, plus minus kilo, ale opravdu během 3 měsíců jsem zhodil 10 kg. A po měsíci, po dvou už chodili lidi za manželkou a ptali se, jestli jsem v pořádku, jestli něčím netrpím. No, manželka si tu knížku přečetla taky, no a začala se mnou dělat to samé. To znamená, vypustil jsem brambory, vypustil jsem bílou mouku, to znamená veškeré rohlíky, vypustil jsem primárně cukry, čokoládky, jo, protože já jsem žil takové, jak se říká, jako normální strava. Prostě člověk šel na oběd do KFC, to už tady padlo, že? Když jsem pracoval v jedné firmě, tak ráno nám tam chodil pán a nosil nám tam krásné kubíšky. Takové poctivé, domácí, mastné, jo, k tomu ta kávička z automatu, jo, se spoustou cukru. No a samozřejmě to byl odraz potom toho, že i třeba to moje tělo se nějakým způsobem bránilo a měl jsem vysoký cholesterol. No, ale bohužel, nebo naštěstí, tyhle věci dneska nefungují. No, to znamená, dneska už ti lékaři ví, že tohle je neochranitelné nebo neobhajitelné. No a samozřejmě je to příčinou potom toho převýtku těch omega 6, těch příjmů těch kyselin masných, jsou záněty. Líbí se mi jeden citát od doktora, od Williama Oslera. Osoba, která užívá léky, se musí léčit dvakrát. Jednou z nemocí a po druhé z těch léků. Takže dělejte všechno pro to, abyste co nejméně jedli léky. Další krásný článek, který vyšel taky nedávno, nebo vlastně to ještě vlastně stejný článek, on tady popisuje opravdu to, co jsem vám říkal, jo? Co je špatně. Cukr, mouka, samozřejmě všechny ty výrobky na to napasované, zase sojový, kukuřičný, slunečnicový olej. No, tohle v minulosti se v takovém množství nekonzumovalo. Dneska, když přijdete a podíváte se na složení těch potravin, tak téměř v 80% najdete sojový olej. To, co je ale důležité zase, opakuje se tady, bohužel, pravda je tak krutá díky tomu, že ten poměr omega 6 k 3, on by měl být nějakým způsobem vybalancovaný. To lidské DNA je nastaveno na poměr 1:1. Bohužel, dneska opravdu ta strava, ta zdravá americká strava, když přijete do McDonaldu, tak oni vám krásně rozepíšou to 3Dčko, DDD, doporučená denní dávka, a jak je to výborné, jak ta kola je výborná, jak ty hranolky jsou výborné, jak ten kečup je výborný a tak dále. Ale s tím vám 100% můžu garantovat, že se nedostanete na poměr 3:1. To vám můžu svatosatě slíbit. No, takže my musíme do těla dostat opravdu vyváženou tu stravu. Jo? To se píše všude, vyvážená strava. No, samozřejmě otázka, jak na to. Jo, protože tady, když půjdete do lékárny, a jedno, jestli si koupíte omega 3 za 200, za 500 nebo za 2000 korun, většina těch přípravků nefunguje. Já vám řeknu proč. Protože zase dělají se výzkumy a je tady takzvaný, měří se index stability těch olejů, oxidace, o tom už ani mluvil Lák Gábeš, a dělali, jak dlouho při průchodu horkým vzduchem 70 až 110 stupňů, jak dlouho jsou schopny ty oleje vydržet. Krylový olej s přírozním astaxanthinem je schopen vydržet maximálně hodinu. To. Omega 3, které se běžně prodávají, s vitaminem E, anebo jak se jmenují teďka ještě v takové té šetrnější podobě, prostě jsou schopny vydržet nějakých 8-9 hodin. Rybičky v oleji, které jsou zase s vitaminem E, ty už mají větší oxidační stabilitu, to vydrží nějakých 16 hodin. Ale to, na co se přišlo, proč třeba eskimáci a středozemci, proč je tam takový obrovský rozdíl ve střebávání právě těch omega 3 do těla, přišlo se na to, že právě díky polyfenolu je ta oxidační stabilita, to znamená ryba a olivový olej, tak je oxidační stabilita 35 hodin. To znamená, že opravdu jsme schopni tu omega 3 zkombinovanou s polyfenoly dostat do toho těla až do té výživy těch buněk a pak jsme to schopni samozřejmě i změřit. Ale ten alfa omega klíč úspěchu tomu, že opravdu ten olej v nás nezoxiduje a dostane se do nás až do té buňky, do té správné výživy. Jo, proto
když to řeknu, to, co mi doporučujeme, je zvoně ryba v oleji, to máte dvoj kombinací, dva v jednom, to znamená olivový olej s kombinací ze studeno alisovaných oliv s vysokým ale obsahem polyfenolu. Já jsem si dal tu práci, jsem chodil po obchodech, po supermarketech a každou jednu etiketu s olivovým olejem jsem si prohlédnul, abych se podíval, jestli tam je udávána informace, kolik on obsahuje polyfenolu. Na kolika výrobcích si myslíte, že tu informaci najdete? Na žádném. No, správná odpověď je na žádném. Když Láďa začal pátrat, říkal, to mě zajímá, tak to bychom mohli udělat si zvlášť ten olivový olej, někde koupíme a smícháme to s těma omega trojkama a to bude fungovat. No, našel v Řecku opravdu speciální olivový olej, který 250 ml lahvička s vysokým obsahem právě těch polyfenolů, něco jak je tady v tom elixiru, ten elixir má ještě trošku větší obsah polyfenolů, tak tipněte si, kolik taková lahvička s vysokým obsahem polyfenolů, kolik může stát. Říkám čtvrt litru, 250 ml. Přesně tak, jo, 39 euro. Takže opravdu, pokud chcete kvalitní olej, tak se dívejte na to, jaký má obsah polyfenolu. Právě proto ta kombinace je právě toho, co my máme k dispozici, úžasná, protože opravdu za cenu nějakých 29 euro máme výborný obsah omega 3 a ještě polyfenolu. No, jestli se bavil s nějakou paní, ale říkám, no teď už chápu, proč, když jsem jedla v Řecku, jak vám před jídlem, dají to bílou housku, dají vám ten olej, že to namočila, že to strašně pálilo v krku. No a to je právě ten vysoký obsah polyfenolu, to je to, co vás v tom krku pálí. Zase další průzkum, jo. Krásná publikace už z roku 2010, kdy Zdeněk Brunclík z Masarykové univerzity z fakulty sportu popsal, jaký vliv mají omega 3 organismu a omega 6. Tady to máme. Omega 3 mají protizánětlivý účinek, omega 6 podporu vznik zánětu. Omega 3 snižují sraženost z krve, omega 6 zvyšují sraženlivost. Rozšiřují cévy, tady zvyšují riziko srdečních nemocí, kardiovaskulárních onemocnění. Snižují bolest, jo, o tom se ještě navážu. Jo, tady je hypertenze, mozkové mrtvice. Snižují dělení buněk, tady zase zvyšují rakovinu. Jo, to znamená zvyšují tvorbu nebo dělení rakovinu tvorných buněk. A tak dále. To znamená zase, to jsou informace, které dneska už se učí na vysokých školách, nicméně pořád, kdybychom si to přáli, nejsme tak daleko, jak bychom chtěli. Další samozřejmě je to, co je podstatné, aby v té buňce nedocházelo prostě k té nerovnováze, nebo opačně, když dochází k té nerovnováze, tak destrukce lysozomů spouští to, že se vypouštějí enzymy matrixu metaloproteinázy a ty samozřejmě u každého se můžou projevit jiným způsobem. Prostě u někoho to může být zánět prostě buněk, který může být projevem zánětem kosti, to znamená osteoporóza, u někoho to může být zánět, to znamená chrupavky, artróza, krevní cévy, mozek, další tkáně, stárnutí a tak dále. Jo, tady ale někteří lidi se ptají, no a když to budu užívat, třeba ty vaše přípravky, jak dlouho to mám užívat? A vždycky se ho ptám, možná opačně, říkám, máte auto? Většina vám lidí dneska už odkyve, že auto má. A říkám, a jezdíte s tím autem pravidelně do servisu? A říkám, no jezdíme. A říkám, měníte tam olej? No, měníme. No, měli byste minimálně jednou nebo co dva roky vyměnit ten olej, protože pokud ho nevyměníte v nějakém dalším časovém období, tak ten motor dříve nebo později se vám zadře. A to tělo, protože taky jsme ho huntovali 20, 30, 40, 50, 60 let, tak ho nespravíme za měsíc ani za dva. Taky ten čas to potřebuje, ale to je ta kratší cesta. Ta delší cesta je udržovat to tělo právě v té rovnováze. A to už potom, jak říkal tady Radan i Láďa, to už je na každém jednom z vás. To, co nás potěšilo, tak jsou informace, které vycházely za poslední dva roky z Ministerstva zdravotnictví, ze Státního zdravotního ústavu. A musím říct, že ty zprávy nejsou moc potěšující, bych řekl opačně, jsou brutální. V následujících 20 letech se zvýší počet těch, kteří budou mít nejméně 4 zdravotní potíže, cukrovka, rakovina, demence, deprese. To znamená opravdu
ta populace se začíná zhoršovat. Když se dožíváme relativně dalšího věku, ale začínají různé projevy právě nárůstu rakoviny, nárůstu kardiovaskulárních nemocí. A když jsem si to četl a když jsem mi sám uvažoval o tom, jestli to začnu užívat, tak jsem si vzpomněl, teď jsme slavili s kolegy, nechci říct oslava, ale vždycky chodíme třikrát ročně na oslavu narozenin. Byli jsme čtyři z vysoké školy a už jsme tři, protože před pěti lety v pátek jsme byli slavit, v pondělí kolega dostal mozkovou příhodu, 10 let mu nezměřili vysoký tlak, dostal taky naředění krve, popraskali mu cévky v mozku a 3 týdny sice levitoval, ale bylo po něm. Jo, to znamená, to měl 42 let. Jo. Takže když se kácí už v lese kolem vás, tak člověk už se začíná víc starat o sebe, víc si vážit toho svého života. A zase tady vám píšou, že důležitý je index omega 3, to znamená hladina EPA a DHA. To znamená, není pouze, že ten první ukazatel je poměr těch omega 6 a omega 3, aby byl v rovnováze, ale druhý klíčový je právě omega s takzvaným dlouhým řetězcem EPA a DHA, protože EPA podporuje právě kardiovaskulární systém a DHA a podporuje právě rozvoj mozku, myšlení, očí a tak dále. A když to můžu říct, že před těmi vlastně před rokem už jsem začínal v tom svém věku, manželka mi říkala, ale do 50 to máš 100%, že budeš potřebovat brýle. Člověk ráno vstane, že jdete na záchod, nebo si beru telefon, a když si čtu zprávy, tak už člověk tak se říká ostří. No, teď můžu říct, že se mi to zase začalo zlepšovat ten zrak. Najděte si ty články, jo? Když půjdete opravdu na ten státní zdravotní ústav, dejte si tam do vyhledávacího políčka omega 3 a najdou vám různé odkazy. Je tam právě krásná zpracovaná prezentace, jakým způsobem se měří právě index těch omega 3, jaké parametry se tam měří a co způsobují právě ty chronické záněty. No, zase je to samé, co už jsem říkal v tom předchozím slajdu, že opravdu ty informace se objevují dneska ve všech článcích, ve všech médiích, to znamená opravdu rakovina, onemocnění srdce, artritida, různě záněty prostaty a tak dále. Takže klíčové je opravdu podívat se na tom, jak na tom jsme, udělat si ten test, já se ještě k tomu vrátím. Jo, protože druhý klíčový parametr, co se měří, a o tom už tady zase padlo slovo, je propustnost buňky. Jo, protože pokud naše buňka není flexibilní, není elastická, nepropouští nám dovnitř živiny, nevypouští ven ty toxiny, tak právě proto vznikají v tom těle různé záněty. A proto je důležité, protože ten povrch té buňky, ta membrána se skládá z omega 6 a z omega 3 tuku. No a je důležité, aby vlastně byla propustná, aby vlastně ty tuky prošly tou membránou, protože tam přebytek těch omega 6, tak se do buňky nedostanou ty živiny. Zase, jak jsem říkal, v minulosti, když bychom se vrátili nějakých 100-150 let zpátky, tak ten poměr omega 6 vůči omega 3 historicky byl přibližně 2:1. Jo, to znamená, toto by měl být i náš cíl, dostat se do toho poměru 2:1, protože dneska už zase je empiricky dokázané, že pokud někdo má rakovinu, tak když se přiblíží poměru 2:1, tak se zastaví bujení rakovinotvorných buněk a to tělo se začíná regenerovat a začínalo se projevovat tak, jak bylo předtím, to znamená, jak bylo zdravé. Ale samozřejmě je to i o tom nastavení toho člověka, to znamená, člověk musí pozitivně myslet. Jo? To mi připomnělo, kolega mi říkal, ať občas řekl mi nějaký vtípek, tak já jsem si vzpomněl právě na jeden pozitivní vtip, jestli můžu vám ho tady sdělit. Tak potkají dva podnikatele a jeden je takový vysmátý, druhý je takový smutný a ten jeden jde s takovým malým slonem. Říkal, dobrý, co to máš? Říkal, no to jsem si koupil teďka sloníka. A jestli to znáte, říkal, no to je úžasné zvířátko. Jo, doma, on se stará o zahrádku, on přijde, on normálně chobotem takhle nám poseče tu zahrádku. Děti, on se s nima koupe v koupelně, on je tak vezme tu vodu, tak nabere do toho, tak je postříká ty děti a dělá houpačku, pohoupe ty děti, no prostě úžasné zvířátko. Ten kamarád smutně se dívá na toho druhého a říká, ty a nepočil bys mi toho sloníka? Říká, ty ne, fakt to je naše oblíbené zvířátko, to je náš mazlíček, to hodí ne to nepůjčí.
Ale víš co? Já jsem nad tím přemýšlel, jak ti ho prodám. Mě stál 150 tisíc, že si to ty, jsi fakt dobrý kamarád, tak ti dám za 120. Mohu ho prodám, za 14 dnů se potkají a kolega naštvaný agrom, nechci být vulgárně říkat, co jsi mi to prodal. Normálně takové hovna na zahradě. Jo? Manželka se mi s dětma odstěhovala, dveře máme rozbourané v každém jednom bytě, protože on se neprodral těma dveřma, tak vyboural prostě ty zárubně. Prostě strašné. On se tak na něho dívá a říká, s takovým nadšením toho sloníka nikdy neprodáš. Důležité opravdu mět ten zdravý přístup k tomu, životu a být pozitivní. Zase krásný článek právě z toho Státního zdravotního ústavu. Mastné kyseliny působí jako prevence spouštěčů chronických zánětů. Jo, i to byl důvod, protože já jsem se tím začal zabývat, že jsem pacientem od rana. Před 6 lety jsem řešil problém, ještě pořád ten doznívající vysoký cholesterol a projevila se mi dna. Když to u mě nevypadá, tak jsem měl vždycky jednou, dvakrát ročně zánět dny. Poprvé jsem šel k normálnímu lékaři, ten mi předepsal léky, ale nevím teďka, jak se mi se jmenuje. No ale když jsem je spožíval, tak jsem si ještě řekl, no mohl bych udělat něco pro sebe, přečtu si přibalový leták. Když jsem viděl, jaké to má vedlejší účinky, tak jsem si řekl, tohle opravdu nechci konzumovat. Šel jsem za Radanem a samozřejmě ten udělal komplexní prověrku, jak na tom jsem, co moje tělo potřebuje. Nastartovali jsme samozřejmě nějaký detox a tu péči o tělo a samozřejmě i to, jak bych se měl starat sám o sebe, vyživovat a tak dále. Tady zase další odkaz. Bohužel omega 6 mastné kyseliny mají právě opačný efekt. Jo, to znamená opravdu to, co jsem říkal, omega 3 jsou protizánětlivé, omega 6 jsou zánětlivé. My potřebujeme oboje do těla dostat, ale v tom vyvážení v správném poměru. To, co je klíčové, zase se ještě k tomu jednou vrátím, je informace, která vyšla, že polovina maminek má v mateřském mléce málo kyseliny dekohaxengové, DHA. Jo? To je kyselina, která právě důležitá pro rozvoj dítěte, pro rozvoj mozečku. No a to je klíčová, protože opravdu u matek v dnešní době kor je obrovský, ale obrovský nedostatek té mastné kyseliny. Jo, to znamená, podporuje mentální vývoj dětí, jejich paměť, schopnost soustředit se. Jo, takže pokud někoho máte, kdo je těhotný nebo plánuje těhotenství, opravdu dnešní strava je opravdu skoupá na ty omega 3 a čím dříve to ti lidé nebo maminky začnou konzumovat, tím lépe pro ně i pro rozvoj toho dítěte. To, co vás potěšilo asi nejvíc, co jsme se s Láďou bavili, byla krásná informace, že teď opravdu je to čerstvé 3 měsíce, 15. listopadu, Státní zdravotní ústav zahájil takzvanou intervenční studii, to znamená svých 28 zdravotních zaměstnanci začíná testovat vliv právě omega 3. Udělali jim krevní testy na začátku, jak ti lidi vypadají, jak se stravovali, protože v té krvi to je krásně vidět, tomu se ještě dostanu. A jak budou vypadat po nějakém čase, tam myslím, že to je nějakých 5-6 měsíců, když chcou dělat další testy. Já jsem si udělal právě takový souhrn bodů, opravdu, kdy ty omega 3 s polyfenoly by měl člověk užívat v každém jednom věku. Jestli to je ještě před početím toho dítěte, jestli je to v těhotenství, jestli je to u novorozenců a samozřejmě dospívajících dětí, u samozřejmě u dospělých, no a v podstatě i u seniorů. Jo, dneska na to máme krásné řešení, máme právě olej, který je vybalancovaný a ty účinky vám je schopen ukázat, já vám ukážu nějakou část, a potom Láďa to potom ještě v dalších 10 minutách lépe popíše. To, co je důležité u toho početí, opravdu zvyšuje se neplodnost mužů. Dneska to tak je, že samozřejmě stresem, jídlem ta neplodnost se zvyšuje a proto čím více, nebo stále více a více, dneska se jezdí na umělé oplodnění. Jo, samozřejmě, jak jsem říkal, stres, špatná strava. Dneska ale díky těm omega 3, když je začínáme doplňovat do toho těla, tak se zase zvyšuje ta mužská i ženská plodnost, že někdy to je i u žen, jsou neplodné. Jo, to znamená, ty spermie tam dorazí v
pořádku a samozřejmě potom dojde klasickému oplodnění. A je to potom radost se dívat na ty maminky, vždycky si pamatuju, jak my jsme, nebo ne já, ale moje manželka byla těhotná, říkala, no ti lidi jsou takový hodnější na mě, že vidí to bříško, že uvolní místo a tak dále. Je to takový pro tu ženu opravdu krásné období, když ten baťoch místo vzadu nosí vepředu a ti lidi se tam velice krásně ochotně chovají. Jo, tady vidíte, že opravdu ta masná kyselina DHA se soustředí vlastně v těch hlavičkách těch spermí a to potom umožňuje lepší kvalitu těch spermí, lepší pohyblivost a tak dále. No a samozřejmě zlepšuje to i kvalitu vajíček u ženy a lepší. Včera, no, především jsem byl u známý v Opavě, jim už lékaři řekli, že paní je neplodná. Paní se rozhodla teda zkusit něco jiného, alternativní medicínu, zašla jiná pod blokováním trošku hlavy, povedlo se jim normálně klasickým přirozeným způsobem otěhotně a mají tam trošku nějaký zdravotní problém, u té holčičky 10měsíční, tak jsme jí zkoušeli dávat normálně klasický olej a tím, že ona je zvykla už na jinou stravu než, než tu klasickou, tak ho sama normálně konzumovala a chutnali. Tak jsem měl, jsem potěšený, že u 10měsíčního batole normálně používal ten klasický olej. A samozřejmě i polyfenoly, a to je důležitá ta kombinace, mají podobné účinky. Jo. Takže kdo má možnost, určitě konzumujte i ten olivový olej ještě samostatně. Těhotenství, laktace, jo. To, co jsem zmínil, je klíčové. Kyselina DHA je klíčová pro rozvoj toho mozku. Samozřejmě i IPA, ale DHA je ta klíčová. Jo. To znamená opravdu, omega-3 snižují riziko předčasného porodu anebo nedonošení a samozřejmě i snižují u matky takový ten stres, no, stres, deprese před tím porodem. To je určitě to období, není jednoduché pro tu ženu, hlavně když se rodí poprvé, protože vždycky je to krok do neznáma. A u některých samozřejmě dochází k takzvanému, nevím, jestli jste to slyšeli, ten v anglosaských zemích se to používá dětský mozek, to znamená nižší koncentrace, výpadky paměti, prostě myšlení jak malého dítěte. No a samozřejmě ta omega-3 má právě pozitivní vliv na vizuální a kognitivní vývoj toho dítěte. To, co je dneska, u nás tu organizaci neznáme, ale je to mezinárodní vědecká společnost zaměřená na výzkum mastných kyselin a lipidů, která byla založena už v roce 1991. Ta právě doporučuje v průběhu těhotenství a kojení 300 mg DHA na den. Jo, to znamená, opravdu je tam vlastně empirické doporučení, aby ten plod se vyvíjel dobře. A bavil jsem se s jednou maminkou, říkal jsem celou dobu po těhotenství brala právě omega 3 a to dítě má podstatně lepší vývoj. Samozřejmě to samé, když to řeknu, dneska máme ty u dětí časté poruchy, jestli to je ADHD nebo ADD, jo, to znamená porucha koncentrace nebo porucha koncentrace ve spojení s hyperaktivitou. To znamená, opravdu zase to doporučení je u těch malých dětí od 1 do 18 měsíců, u těch batola 32 mg EPA a DHA na den, u těch dětí, které už trošku začaly růst, tak 1,5 až 15 let, minimálně 15 mg. No, takže to jsou zase doporučené dávky, které by ty děti měly konzumovat, že potom jsou ty děti daleko klidnější, daleko lépe jsou schopny se soustředit a daleko lépe jsou schopny se učit. Samozřejmě u dospělých to je to samé, jo? Začínají různé degenerativní choroby. Samozřejmě vyskytují se stále u mladších a mladších lidí. Jak jsem vzpomínal, když si infarkt rakovina byla třeba u 60 letých lidí, dneska ten věk se snižuje. U 30, 40 letech prostě přicházejí první infarkt. Samozřejmě další věc, co je problém, je dneska cukrovka, diabetes typu 2. Teď se mi stalo, že mi volala paní po třech dnech užívání toho oleje. A říkal, pane Vichereg, já nevím, co se stalo, ale mě obrovským způsobem radikálně klesnul během 3 dnů po užívání toho oleje ten dlouhý cukr. Já jsem říkal, samozřejmě ta zkušenost už tady je, že to se vám bude stávat. 3 dny je relativně rychlá doba. Říkal, já jsem ale nic neměnil na stravě, pořád jim to samé. Nic se neudělal, ale obrovským způsobem klesl ten dlouhý cukr. Říkal, no tak musíte snižovat dávku inzulínu, ale určitě se poraďte se svým lékařem. To, co je ale kritické dneska, a
Američané to tutlali, dneska už to nejsou 4, je to 5 let, že za posledních 5 let opravdu se zvyšuje úmrtnost právě na rakovinu, na mozkové příhody a na infarkty ve Spojených státech. To jsou informace, které se dočtete v Velké Británii, to jsou dneska 3-4 roky, protože opravdu díky té stravě, kterou dneska máme průmyslově zpracovanou, tomu tak je. A dneska to vidíte, jsou McDonaldové děti, já jsem to sám zažil, když jsem cestoval v 95. po Spojených státech, tak naše výživa byla prostě McDonald, KFC, pizza a tak dále. A já jsem chtěl říct, že opravdu ten balanc oil pomáhá. Seniori samozřejmě dneska, já si pamatuju svého otce, ten bral hrstku, opravdu hrstku, byla tam minimálně 7 nebo 8 různých tablet. Jo, to bych se opravdu nechtěl dožít, chtěl bych se dožít toho, čeho se dožila moje prababička, ta v 93 letech, asi 3 dny před štědrým dnem, prostě ráno už se nezbudila a žila celou dobu v pořádku. Tak, kolegové mi ukazují, že už máme méně času, to znamená, byl bych velice rád, kdybychom se my jako důchodci dožili opravdu takového krásného věku, to znamená plní elánu, radosti a mohli se krásně postarat o své vnoučata a v lepším případě i o pravnoučata. To, co je podstatné pro nás, že dneska máme obrovskou věc, obrovskou výhodu, že ty výzkumy jdou, to znamená, máme možnost ty lidi otestovat. Máme laboratoř, kterou zpracujeme, je to laboratoř, která je v Oslu. Chtěl jsem hodit vtípek, ale radši příště. Dneska ta laboratoř má největší počet, má největší databázy lidí otestovaných na omega 3. Toto je věc, která nemá žádný laboratoř na světě. Je to laboratoř, která spolupracuje se Světovou zdravotnickou organizací, s Univerzitou v Cambridge, s největší dneska potravinářskou firmou z Nestlé a tak dále. To znamená opravdu, ta nám je schopná zpracovat ty testy a k dnešnímu dní plus minus otestovat přes 453 tisíc lidí po celém světě. Na jednu stranu to číslo je velké, na druhou stranu je to strašně málo, protože někteří lidi už mají dva testy za sebou. Ta testovací metoda je založena na testu takzvaném suché kapky krve, dry blood spot, jo, to znamená u dospělého jedince se nakape jedna, dvě, tři kapky na takový lakmusový papírek, u dítěte se to, u novorozenců se to bere třeba z paty, právě ta metoda byla kdysi vyvinuta, nebo už byla vyvinuta zhruba před 100 lety, v roce 63 byla patentovaná, používá se takzvaná plynová chromatografie, a tady vidíte vlastně ty jednotlivé kyseliny na tom chromatografu. No to vždycky ta špička je, jak ta kyselina je tam potom zastoupena. Výhody toho testu samozřejmě nebere se to z žily, to znamená, je tam třeba jenom trošku té krve, a to znamená nějaké nakažení a jednoduché, dá se to udělat doma ten test, to znamená, nepotřebujete nějakou extra čistotu, stačí si jenom jedlice, je tam krásný i ubrousek na dezinfekci a tak dále. No, to znamená, ta metoda je šetrná, to znamená, nemusíte se bát toho, že vám někdo bude brát litry krve, opravdu stačí pár kapek. Jenom pro vaši informaci, v jedné molekule kapky krve je 10 na 20, nebo v jedné kapce krve je 10 na 20 molekul, to znamená, ty výsledky opravdu jsou někde v rozmezí 95 až 98% přesnosti, takže je to neskutečně přesné. Ten test si dovolí, kdo už má, prosím vás, z vás první test tady na omega 3, ať si udělal přehled. Taky, takže už je zase polovina. Ten test si můžete udělat doma, jo? Mám tady pár informací, které jsou klíčové, když si je budete dělat doma, samozřejmě můžete přijet tady za Vladou Pešem, buď do Ostravy nebo do Lehojičina, nebo za mnou, my vám Ostravě nebo ve Fritku, anebo panu Ucalovi do ordinace. Doporučení dělat ráno na lačno, minimálně 12 hodin od konzumace právě omega 3 a nejlépe okamžitě ten den to poslat poštou, nejpozději následující den. My to tady děláme tak, že, jak už bylo řečeno, ty testy jsou anonymní, pozbíráme za celý týden, jsou v lednice ty testy a posíláme je letecky, protože jsou potom opravdu velice rychle vyhodnocené. No, takže to je můj test, když jsem teďka dělal třetí test, to, co ukazuju, není, jak to Polánek ukazoval jinému Mirkovi, že je jednička, ale bereme to právě z toho prstu, děti tomu říkají fakovníček, ale z levé ruky.
Můj první test 25. března 2019, druhý test 12.8. Podívejte se, po 4 měsících nic se nezměnil na stravě. Ale ten rozdíl prvního a druhého testu byl obrovský, to znamená ochrana organismu proti těm mastným kyselinám, proti zánětům vzrostla z 0 na 64%, poměr omega 6 k trojkám z 16,4 na 3,1, hladina omega 3 z 2,7% na 5,1, cíl je 8, a samozřejmě propustnost buněčné membrány z 13,3 na 7,6, ale cíl je 4. Mám tu ještě jeden příběh, už vám ho nebudu říkat, takže za mě takové 3-4 body, které bych chtěl, abyste si je odnesli, takové zhrnutí. To znamená, jakým tukům, olejem se máte vyvarovat. Slunečnicovi, prostě ty rostlinné oleje. Jaký by měl být ten správný poměr těch omega 6 k 3? Ten prvotní cíl je 3:1, dlouhodobě se dostat 2:1. Hladina omega 3 by měla být na úrovni 8% a lepší. No a samozřejmě, není to jenom o doplňku stravy, ale potřebujete samozřejmě zvýšit jednu podstatnou věc, a to je pohyb. A třeba řeknu ze svého, moje manželka přidala tolik pohybu, že mi zhubla 15 kilo, cítí se podstatně lépe, je to zase mladé děvče. Takže kdo budete chtít, máme tady k prodeji takové dvě brožury, jedna je na fotografii právě chronické záněty a ještě Megatrend, budu u mě, prodeji, jsou tam popsané právě vlivy, je tam popis od jednoho lékaře, přepis přednášky právě doktora Kleitna, který je výživový poradce, člověk, který byl nominován na Nobelovu cenu za zřítnutí kostí a samozřejmě člověk, který se podílí na výživu právě toho balance OS omega 3. Takže za mě, já bych se rozloučil jedním takovým ještě slidem, se citátem od už zmiňovalo pana doktora Oslera, byl to kanadský lékař, patolog, internista, bibliofil. A ten pronesl citát: jednou z předních povinností lékaře je vzdělávat lidi, aby nebrali léky. Takže za to bych chtěl tu spolupráci poděkovat Vladovi Pešilovi a primárně Radanovi, že vás učí i touto cestou. Tak pěkný den přeji.